Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem netradičně v sobotu Studia Beta Svobodného rádia je kandidát SPD na prezidenta republiky Jaroslav Bašta. Pane poslanče, já vás tady vítám a přeji vám krásný dobrý večer. Posluchačům. Tak v první řadě by mě zajímalo, jaký máte teď program kampaně. Je to náročné ta kampaň, bude to těžká ta kampaň? Tak dvě otázky. Nepochybně, zrovna dneska jsem o té kampaně a o tom, jak to bude probíhat, povídal na celostátní konferenci SPD, byla to programová konference, měl jsem tam na tohle téma kratší vystoupení, ve kterém jsem je seznámil, jsem členy, tak účastníky konference seznámil se svou strategií pro první kolo. Protože já v tom prvním kole se chci obrátit hlavně na členy, voliče a sympatizanty SPD, kteří a pak na lidi, kteří mají kritický vztah k této vládě. A vysvětloval jsem, že prostě můj přístup k té věci je takový, že pokud mě zvolí prezidentem, tak udělám všechno pro to, aby tahle protilidová, protinárodní a chaotická vláda co nejdřív padla. Výborně, ano, já si myslím, že by to hodně lidem pomohlo, protože to, co dělá ta vláda, to je něco hrozného. Ale k tomu se dostaneme. Druhá otázka, jako kandidát na prezidenta, tak byste měl být taky v mainstreamových médiích. Oslovili vás nějaké televize na nějaké debaty, a nebo vás ignorují, jako vás některé médiová, teda mainstreamová média na internetu totálně ignorují. Jo, no, tak jako o tom jsem dnes mluvil taky a já to beru, věci beru s nadhledem, takže jsem vysvětloval, že se občas připadám jak postava z Harryho Pottera, jejíž jméno se nesmí vyslovit. Ano. Jo, tak, ale že pro mě je to důkaz toho, že se bojí. A vysvětloval jsem právě té celostátní konferenci, že oni se nebojí mě. Oni se bojí SPD, oni se bojí těch lidí, kteří jsou proti vládě, protože já jsem zůstal jako jediný vlastenecký kandidát, takže jako se celá vlastně opozice, která prohrála v parlamentních volbách, teď může sjednotit, proč nemá jinou alternativu. To je velmi dobrý poznatek, v podstatě je to pravda, protože tam těch kandidátů, kteří se hlásili k tomu vlastenectví, byla celá řada. Nicméně, jak jsme viděli 25. listopadu podle vyjádření té komise toho ministerstva vnitra, tak se tam nedostali, někteří nesplnili ty kritéria některá. Samozřejmě se tam odvolávají a já nevím, co ještě, ale ze zkušenosti víme, bylo to při každé přímé volbě, že to nemá naději na úspěch. No a jedna kandidátka s paní Elena Vitásková se té kandidatury zřekla, i když měla prokazatelně víc než 64 tisíc podpisů. Proto bych mě zajímal váš názor, jak vy se díváte na člověka, konkrétně na paní Alenu Vitáskovou, která sice tvrdila, že chce mít 100 tisíc podpisů, ale stačilo jich 50, ona je prokazatelně měla. A přesto z té kandidatury odstoupila. Já jsem to, abych se vám přiznal, nepochopil. Mohl byste nám tady osvětlit váš názor na tuto věc? No, já když jsem sledoval způsob, jak je ministerstvo vnitra sčítalo ty hlasy, tak jsem dodatečně pochopil rozhodnutí
paní Aleny Vitáskové. Protože všimněte si, a to je ten paradox, že dva kandidáti, kteří jsou shodou okolností oba matematici, takže se u nich dalo předpokládat, že si ty věci a tohle všechno pohlídají, což je pan Diviš a pan Janeček, tak měli přibližně stejný počet hlasů, nebo dokonce ještě víc, než Alena Vitásková, ale tím sítem toho ministerstva neprošli, odkázali na to, že mají chybovost 18 až 30%. Přičemž je tam ještě jedna další záhada, jako paní Danuše Nerudová a Petr Pavel, kteří také sbírali občanské hlasy a tak mají chybovost jenom 3%. Je to zajímavé, že? 3%. Jako to odporuje statistice. Takže já si myslím, že tohle paní Alena zjistila a věděla to předem. Ano, toho jsme si všimli my všichni, že těm opozičním, abych tak řekl, kandidátům, protože se hlásil pan Janeček klasicky k opozici, tak tam dokonce mu neuznali jeho vlastní podpis, jak jsem se dočetl. Podpis, ano, protože první nebo druhý písmeno číslo občanského průkazu napsal tak, že se nedalo rozeznat. No, jako ano. Tak to jsem nevěděl, tohleto, no je to, ale to je to zajímavé, že u těch kandidátů pěti demolice, tam se to nedělo. Že jo, tam, panečku. Ty mají všechno v cajku. Všechno no, v cajku. Jako bude-li soud, který to posuzuje jako objektivní, tak možná jako nás nebude jenom devět, ale o dva nebo jednoho víc. Ten soud by měl proběhnout ještě v dostatečně krátké době, takže v případě, že by dal soud za soud pravdu. Soud má 15 dnů. Na to rozhodnutí už běží. Takže v podstatě by oni potom mohli kandidovat. Ano, ano. Tak další otázka by mě zajímala, protože už jsme se bavili o tom, že jste sám připadáte jako v tom Harry Potteru, že to je jméno, který každý zná, ale nikdo se nesmí ho nahlas říkat. Jestli pak vás taky pozvali někam do televize, ale myslím do toho mainstreamu hlavního, to Česká televize, Nova, Prima, na nějakou tu debatu? Tak na debatu mě zatím nepozvali, ale byl jsem v interview ČT, dokonce jsem tam začínal, protože Andrej Babiš se tohodle pořadu odmítl zúčastnit a v příštím týdnu ve středu mám jít večer do pořadu Hyde Park. Jinak byla víc jak 2 měsíce, nebo od té doby, no 2 měsíce, plánovaná debata na univerzitě v Plzni, kdy mě pozvali studenti a měl jsem tam jít debatovat mimo jiné s paní Danuší Nerudovou a ta to vzala. A jdete tam tedy sám, nebo se to zrušilo? Ne, oni to tím pádem skrečovali, protože jako měla to být debata, ne monolog. Ano, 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 ano. Odůvodňovala to paní Nerudová nějak? Časově nebo něčím takovýmhle. Přestože ti studenti to připravovali rok. Je to okolo té volby ještě bude mnoho, mnoho veselého, jak to tak vidím. A zeptám se vás ještě jinak. Já jsem jezdil, že když také člověk jezdí, tak vidím vaše billboardy,
Slyším, jak jste vytížený. Nakonec konců, my jsme se chtěli původně domlouvat na termín ve všední den, to jste naprosto neměl čas, že musela přijít na řadu tato sobota. Jak probíhá kampaň, myslím stylově, co teďka děláte pro to, abyste vešel do povědomí? Tak jak už jsem řekl, já se snažím oslovit a aktivizovat především členy, voliče a sympatizanty SPD a i další. Takže například v tomto týdnu se předsednictvo Trikolory s výjimkou jednoho hlasu, který se zdržel, usneslo, že jsem také jejich kandidátem. To je dobrá zpráva. Takže to si myslím, že když jsem mluvil o tom, že ty prezidentské volby mohou být velmi důrazným impulzem k tomu, aby se sjednotila vlastenecká opozice a prostě lidi, kteří a politické strany a hnutí, které těsně neuspěly ve volbách do poslanecké sněmovny, to je ten 1 100 000 hlasů, které propadly, tak ty jako se snažím oslovovat samozřejmě také. To je první takový moment. Jinak mám besedy, autogramiády, protože jsem společně s Lenkou Procházkovou vydal takovou stručnou knížku, která se jmenuje Stát jsme my, ve které jsou mé komentáře od roku 2015 až do letošního roku. Je tam místo úvodu, je tam předmluva, je tam rozhovor mezi místo předmluvy, je tam rozhovor mezi mnou a Lenkou Procházkovou a jako ta knížka má opravdu velký úspěch. Dneska na té konferenci bylo přes 250 lidí a jestli jsem to dobře počítal, tak jsem podepsal a rozdal skoro 500 knížek. Tak to je protože dobré. Každý to bral ještě pro někoho v tom SPD. Takže doufám, že se na mě s jedným tím vydáním dostane taky. Samozřejmě. Konec konců, jako většinou jste ty komentáře čet a znáte je, ale v okamžiku, kdy je někdo takhle seřadí, tak tam z toho vyplývají neuvěřitelné věci, jako třeba to tam dala Lenka hned jako první. To byl komentář z února 2015, který se jmenuje Co přijde dřív, jaro nebo válka. A kdybych tam nemenoval prezidenta Obamu místo Bidena, tak by se nedalo poznat, že jsem ho napsal letos. Ano. Jsem ho napsal tenkrát a ne letos. Ano. Tak jdeme. Další dotaz. Tomio Okamura má velmi sledovaný na sociálních sítích ty své aktuality. Proč jste nesáhnul i k těm sociálním sítím nějakým podobným, třeba obden nebo i dokonce každý den nějakým krátkým vystoupením, protože na těch sítích to sleduje strašná spousta lidí. Ale to já dělám. Já jsem na TikToku, já jsem na Facebooku, na Instagramu a jsou tam jako nejenom taková ta krátká videa, kdy oslovuju lidi, ano. Ale jsou tam třeba úryvky z mých vystoupení, třeba na autogramiádě v Ostravě, nebo na dalších takovýchhle besedách a protože dnes jsem měl jako velmi důrazný projev právě na konferenci, tak bude na sítích,
jednak celý, jednak vybrané pasáže a je to ke sdílení. Jak předpokládám, že podstatná část té kampaně se bude odehrávat právě na těch sítích. Takže například dneska se mnou prakticky všichni delegáti konference vyfotili, aby to mohli dát na svůj Facebook, aby to mohli dát na Facebook SPD, aby bylo teda jasné. A to si jako myslím, že v tomhle ohledu fungujeme docela dobře. Já jenom, abych ještě vysvětlil svůj přístup k té věci, jak jsem vám říkal o tom, jak si připadám, jak ta postava z toho Harryho Pottera, jejíž jméno se nesmí vyslovovat, tak já jsem jim tam například citoval moji odpověď na dotaz TV Nova. Jich bylo asi 25 nebo 30 a teď nějaký pátý nebo šestý zněl. Kdybyste byl zvolen prezidentem, jmenoval byste vládu, ve které by byly i členové SPD, nebo trestně stíhan politik? Tak jsem jim odpověděl následujícím způsobem, že za prvé mě zaráží, že členství v SPD dávají naroveň trestnímu stíhání, to je první moment, a za druhý, že SPD samozřejmě vyhraje příští parlamentní volby v roce 25, bude sestavovat vládu a já jako prezident bych ji samozřejmě jmenoval. Jak je to možné? Já se zeptám jinak. Pan bývalý premiér, pan Andrej Babiš, má na krku trestní stíhání, ale pokud se pamatuju, a pokud se smýlím, tak mě opravte, prosím, pane Bašto, ale pokud mě paměť nemýlí, tak nebyl odsouzen. A protože u našem právním řádě, nebo řádu, máme jasně označenou presumpci neviny. Presumpci neviny. A to doslova, že člověk, na člověka je nutno se dívat jako na bezúhonného, netrestaného až do vyhlášení pravomocného rozsudku. Takže ty televize, jestliže tam furt říkají o tom stíhání a já nevím, že je stíhaný, tak se v podstatě protiví české ústavě a českému zákonu. Neupozornil jste na to? To je jako oni samozřejmě vychází z nějaké fikce toho typu, že pro politiky platí naopak presumpce viny. Ale je jako zajímavé, že tohle je jako vždycky bráno pouze tou politikou dvojího metru. Ano. Vezměme teďka, pane Vašto, že byste se dostal do druhého kola. Koho byste vy sám typoval, jestli to vůbec možné typovat je, jako vašeho největšího soupeře v tom druhém kole? Protože já jsem přesvědčen o jedné věci. Vy jste tady říkal, že jste snažíte oslovit zhruba 560 tisíc voličů, kteří volili SPD, plus další 10 tisíc a možná i víc příznivců a odpůrců této vlády, tak to předpokládá, že byste se do toho druhého kola, kdyby všichni volili tak, jak by poctivě a odpovědně volit měli, že byste se do toho druhého kola dostat měl. Koho byste považoval za vašeho největšího soupeře v tom druhém kole? A podotázka, koho vůbec považujete za největšího soupeře z těch kandidátů, kteří jsou teď ve hře? A tak já k tomu přistupuju tak jako ke všemu, jako je prostě je úplně jedno, kdo by proti mně v tom druhém kole stál, protože bych stejně měl jedinou koho porazit, že jo. A nezáleželo by na tom, kdo. Tady spíš jde o to sledovat
ten právě na základě toho, co dělají ta média, buď ta veřejnoprávní, nebo ta velká, tak oni tam mají jako favority takovou tu trojici, ne zrovna svatou, takže jako Andreje Babiše, Danuši Nerudovou a Petra Pavla. Takže je velmi pravděpodobné, že pokud bych byl tím, jak mě občas píší, tím černým koněm té prezidentské volby, prvního kola prezidentské volby, tak bych s největší pravděpodobností narazil na někoho z nich. A jako tam, jak v tomto případě by možná obtížnější soupeř byla bývalá rektorka Danuše Nerudová. Ano, ta je typický představitel Serešovské školy, asi toho Serešovské podpory. Je to přesně scénář obsaný doslova a do písmene jako na Slovensku. Já už tady to nebylo jenom Slovensko, to bylo třeba Moldavsko. Ano, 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 ano. Premiérka, která také byla focena s Georgem Sorosem a přesně podobně. Tak. Takže no. Ale já to beru i tak, že vizuálně, názorově je to totéž. Takže lidi, posluchači naši a nejenom naši posluchači, ale všichni by si měli uvědomit, kdo za tou paní Danuší Nerudovou je. No a druhá věc, pane Bašto, tady se neustále tvrdí, že bývalí komunisti by neměli být ve funkcích a tak já nevím, co ještě. A přitom na pana generála Pavla vylezlo takových věcí, ale takových věcí, že nejenom to, že byl komunista, kdy tam vstoupil v 86. roce, to znamená, když už byl, všem nám tady bylo vidět, že i těm komunistům už zvoní hrana, ale on se ještě nechal navrhnout a byl velmi aktivní v té škole pro ty špiony. A ono mu to jaksi nevadí. Můžete to vysvětlit nějakým způsobem psychologicky? On nebyl, jako pokud jde o to členství v KSČ, on nebyl jenom řadovým členem komunistické strany, on byl předsedou té organizace na té škole. Ano, je, ano, ano, o to, jako, ano. Ale víte, tam je jedna věc, kterou bych asi trochu odlišil. To je to členství v KSČ a pak členství v KSČ kombinované nějakým způsobem také s aktivitou v STB, případně ve zpravodajských službách jako takových. A věřte mi, že jako bývalý předseda takzvané lustrační komise o těchto věcech vím víc než dost. Ano. Dokonce, když se mnou natáčeli na Novinkách televizní, dvouhodinový televizní pořad, tak jsme tomu věnovali poměrně podrobnou část. Takže já bych k tomu poznamenal jenom to, že tam není snad tolik důležité ta minulost, protože ta minulost, která je, tak vypovídá spíš o tom, že když někdo chtěl dělat kariéru, tak se ty lidi dělili na dvě skupiny, jedni kvůli tomu do té komunistické strany šli, a druzí radši obětovali tu kariéru a nešli tam. To je první moment a to nevadí vůbec v ničem, ale v osobě prezidenta České republiky, který by měl mimo jiné také prezentovat nějaké morální kvality
tak to není zrovna kvalifikace, bych tak jako k tomu prones. Ale nepovažuju to za nic, co by ty lidi lidsky diskvalifikovalo. Ne, tam se právě probírá, že tady u kandidátů, kteří nejsou zrovna oblíbení u mainstreamu, protože my tady máme mediokracii, tak tam vadí u těch lidí, kteří nejsou na jejich straně sebemenší maličkost, ale tady vůbec nevadí to, že taková vojenská kontrarozvědka, a tam on byl její členem. To nebyla vojenská kontrarozvědka. On se učil na špiona, jako v nějaké té škole, ale to, co bylo nejdůležitější, on měl pracovat ve zpravodajské službě generálního štábu. A ta zpravodajská služba generálštábu byla v podstatě přímo podřízená sovětskému GRU, to znamená ruské vojenské, teda sovětské vojenské rozvědce, a byla jí uchylována. Takže to hovoří o tom, jako, protože tímto způsobem samozřejmě s těmi Sověty pracovalo STB. A nelze se tvářit, že ta zpravodajská služba generálního štábu s tím neměla nic společného. Ta se lišila akorát tím, že místo s KGB spolupracovala s GRU, čili s ruskou, se sovětskou vojenskou rozvědkou. Takže to samozřejmě, já jsem chtěl jenom říct to, že lidi taky málo nevědí, že i vojenská kontrarozvědka byla součástí a spolupracovala STB, s STB. To byla třetí zpráva STB. Třetí zpráva, ano. STB, ano, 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 ano. Jo, tam byla první zpráva STB, byla rozvědka, druhá zpráva byla kontrarozvědka a třetí zpráva byla vojenská kontrarozvědka. Takže de facto dá se říct, že kdo byl členem těchto organizací, tak zároveň nemůže mít čisté lustrační osvědčení. Je to tak, nebo se pletu? Vy jste odborník, vy jste tam seděl. Jako z nějakého, protože v tom 91. roce ten lustrační zákon dělali poslanci, kteří o tom, o těch službách a těmhle nevěděli. Oni třeba netušili, kolik bylo v Československu za do toho roku 89 vůbec takových tajných služeb, kdybyste jim říkali, že třeba pohraniční stráž měla taky svoji rozvědnou část, která pracovala až do 100-kilometrové vzdálenosti za hranicemi, třeba v Německu nebo v Rakousku, ano. Tak by na vás koukali a ptali se, jak je to možné a podobně. Takže jako proto tam nebyla ta služba, zpravodajská služba Genštábu zahrnuta, protože si mysleli, že na rozdíl od té STB jako byla čistá, což tak úplně pravda nebyla. A teď mi vysvětlete, pane Bašto, protože znova teďka navazuju na to, že vy jste byl v té lustrační komisi, jsi s dokonce snad předsedou. Předsedou, ano. Tak jak je možné, že člověk vystudovavší vojenskou školu v Moskvě, potom byl tady u nás, studoval na špiona, takže mohl dosáhnout ve strukturách NATO poměrně vysokého postu. Mně to je trošičku podivné, jak je to možné? Ano, tak to je otázka, na kterou by měl asi odpovědět ten člověk, že jo. Já nevím, jestli studoval v Sovětském svazu, či spíš si myslím, že ne, že
jako byl jenom tady, ale jako je fakt, že mohl být jako talentovan rozvědčík či něco podobného a to nemuselo ničemu bránit. Kromě toho si myslím, že bychom v případě funkce prezidenta a když tento člověk hovoří o tom, jak přinese řád a pořádek a ještě je to generál, tak jako bychom měli být dvojnásob ostražití. Přesně tak, já si taky myslím právě proto, že na něj vylezlo tolik věcí a takže se v podstatě tím hlavním adeptem stala paní Nerudová, i když ani ona morálně není tak čistá. Na vás právě nemají vůbec nic a tak si různě vymýšlejí různý krávoviny a já nevím všech co, ale to, že za paní Nerudové se nám na té univerzitě kšeftovalo z tituly a že tam byli lidé, kteří tam vystudovali politologii za půl roku, třeba pan premiér, tak ten za asi 7 měsíců vystudoval politologii, tak to dneska nikoho nezajímá. Je to podivné, jak se obrací, jak se zvrací v podstatě na ty, ze kterých oni mají strach a jak se zamlčují informace o lidí, které prosazuje mainstream a tato pětikolka. Nezdá se vám to, pane Bašto, trošičku přitažené za vlasy, když se jedná o prezidenta republiky, který by, to je hlava státu, který by měl mít ten svůj morální kredit naprosto čistý. Aspoň tak já to vnímám. Jako já se teď nebudu pouštět do osobnosti těch protikandidátů, to oni, jak je tak sledují, tak to udělají velice kvalifikovaně navzájem, takže se, protože jako ta vláda podporuje, nebo pětikolka podporuje hned 3, tak jako očekávám, že se navzájem jako prolustrujou a zjistí, co na koho vytáhnout. To v těchto případech bývá. Já říkám jednu věc, že můj postoj k té prezidentské volbě a k prezidentské funkci je naprosto jasný. Já už i tu kampaň chci prostě využít k tomu, abych mluvil o věcech, o kterých se jinak mlčí. Abych mluvil o tom, co všechno nám hrozí, jakým způsobem selhala ta vláda, jakým způsobem je možné ty věci zvrátit. A hlavně vysvětluju všem, kteří jsou vůči počínání té pětikoalice a vlády kritičtí, že post prezidenta republiky je v podstatě ten poslední, který ta pětikoalice nemá. Protože oni mají 108 hlasů ve sněmovně až na 2 statečné senátorky mají senát. Oni mají na své straně ústavní soud a tak dál. Takže jediné, co ještě nemají a co by chtěli, tak je post prezidenta. Ale protože se mezi sebou hádají, tak se nedokázali shodnout na jednom kandidátovi, takže ty kandidáty mají hned 3. Zatímco já jsem na druhé straně 1. Ano. A já vždycky budu, já jsem teď absolvoval nějak první prezidentskou debatu, jako kterou organizovala vysoká škola a jak tak odhaduju, tak jako většina těch 8 prezidentských kandidátů mluví skoro stejně
jak se budou zastávat těch 10,5 milionů lidí, kteří jsou dole. Ale žádný z nich vám neřekne, proti komu se jich budou zastávat. Zatímco já říkám naprosto otevřeně, no proti téhle protilidové, protinárodní a chaotické vládě. Tak a teďka si vezměme, že jste bezvolen prezidentem a tato vláda vám předá k podpisu návrh na jmenování vysokým státním vyznamenáním bratry Mašíny, protože to se připravuje. Jak byste se k tomu zachoval, pane Bašto? No, nepodepsal bych ten návrh. Jako já nespochybnuju, že bratři Mašínové byli stateční lidé, kteří se pustili do odboje, ale jako zabíjení bezbranných lidí prostě je diskvalifikuje k tomu, aby mohli obdržet vysoké státní vyznamenání. Tečka. Tam není o čem se bavit, protože jako podříznout někoho, kdo je svázán a v bezvědomí, tak to jako a nemůže jim ublížit, to opravdu ne. Přesně, tak to jsem rád, že to říkáte. Další takový problém, pane Bašto, je ten, jak byste se, SPD je známo, vy jste člen SPD, poslanec SPD, tak je známo, že ona jediná strana v České republice v otázce konfliktu na Ukrajině hovoří o tom, že bychom měli buď iniciovat jako stát, anebo aspoň podpořit iniciativu jiného státu, některého, aby se přestalo zabíjet lidi na Ukrajině a aby konečně došlo k jednání a k příměří. Tak jak byste se zachoval v případě, kdybyste byl zvolen prezidentem? Podporoval byste dodávky zbraní na Ukrajinu, nebo byste spíše inicioval nějaká mírová jednání a podporoval nějaké příměří, aby se zkrátka přestalo zabíjet lidi? Já už jsem o tom mluvil dokonce i v té České televizi, v tom interview ČT, když jsem rovnou říkal, že prostě mé přesvědčení je, že i špatný mír je lepší než válka. A jako prezident bych samozřejmě podporoval všechna mírová jednání a mimo jiné jsem vysvětloval, že jako ten sjednaný mír bude kompromis, který neuspokojí nikoho, ale jako pokud nechceme, aby vypukla třetí světová válka, anebo aspoň velká válka v Evropě, při které nakonec budou použity jaderné zbraně, tak o tom míru musíme jednat. Protože ten incident, který se stal asi před 3 nedělemi nebo před 14 dny v tom Polsku, ano. Tak tam stačilo, kdyby ta raketa dopadla o 15 metrů vedle do skladu umělých hnojiv, kde by zabila 25 lidí a hlavně by ten výbuch zlikvidoval jakékoliv důkazy o tom, čí raketa to byla. A pak by došlo na slova našich ministrů a vlády, že je třeba okamžitě reagovat, aktivovat článek, nejenom článek 4, Severoatlantické smlouvy, ale i článek 5 a v podstatě jít do války s Ruskou federací. Ano, oni taky. A ty konce té války by byly jako prostě Vladimír Putin celkem jednoznačně říká, že jadernou velmoc porazit nelze. Ano, je to pravda. Jakoukoliv jadernou velmoc. Ano. Tak teď se zeptám ještě na tu. Jak jste se vy
díval právě na ten incident na té Ukrajině, když naši politici okamžitě, aniž by znali fakta a pravdu, tak okamžitě vyrukovali právě s tím, že to byl útok ruské strany na členský stát NATO a že by to mělo vyvolat adekvátní odezvu právě tou aktivací článku 4.5. Ale co říkáte na to, že paní ministryně války Černochová už začala hovořit o tom, že by se tady mohla spustit mobilizace? Ona neřekla, že ji spustí, ale už se o tom uvažuje. To je to Overtonovo okno. Už se o tom uvažuje. Jak se díváte vy na možnost toho, že by tady, já nevím, 140-150 tisíc mladých mužů muselo narukovat, i když by neměla valná většina z nich jakýkoliv vojenský výcvik? Ano, a pak by to mohlo dopadnout tak, že narukují, projdou 3měsíčním výcvikem a pak je poženou do zákopu na Ukrajinu. Ano. Tak pokud bych byl prezident, tak bych tohle prostě nikdy nepodepsal. Něco jiného je mobilizace v případě, že by byla napadena Česká republika. Pak se musíme bránit a jako tam naopak bych vystupoval velmi aktivně. Ale posílat naše lidi umírat někam do ciziny, to teda ne. Současný prezident Zeman podporoval zahraniční mise české armády. Byli jsme v podstatě součástí boje, který se netýkal nás, ale vedla ty Spojené státy a třeba v případě Mali Francie, ale naši tam byli jako v podstatě jako stafáž, ale museli tam být, aby to bylo jakoby mezinárodní. Jak vy byste se jako prezident díval na vůbec na fungování armády a na ty zahraniční mise, které podle této vlády by se měly ještě znásobit? Já si myslím, že v tomto případě ta situace se právě tou válkou na Ukrajině změnila natolik, že je naprosto jasná jedna věc. To soustředění se na to, abychom místo teritoriální obrany armády, která je schopná bránit naše území, tak měli expediční sbor, který bude bojovat nebo bojoval, byl nasazen daleko za hranicema ve prospěch kdo ví koho, protože já jenom tak připomínám, že třeba v tom Afghánistánu naše jednotky hlídaly jeden z největších měděných dolů na světě a ten patřil Číňanům. Stejně tak, jako když byli v Mali, tak tam jako to patřilo nejenom Francouzům, ale tvůj velký podíl tam měli také Číňané. Tak jako to je záležitost, která je poněkud nejasná. Zatímco teritoriální obrana, která je, jak ukazují právě Ukrajinci, kteří bojují na svém území, tak je záležitost, která je smysluplná, funkční a jako pomáhá tomu státu se bránit. Od nového roku nás čeká další poměrně výrazné zdražení energetických plateb, teda energií. Má vůbec prezident možnost, kromě váhy svého úřadu a osobnosti, ovlivňovat rozhodnutí vlády, protože to je na rozhodnutí vlády, aby se udělala opatření, která by pomáhala lidem? Například v Polsku je nulová daňová sazba na potraviny. Tady u nás máme na potraviny 15%, na ostatní věci 21%, i z potravin některé. Ano. Tak ano. Jak byste působil pro lidi v této oblasti, pane Bašto?
Jako prezident v tomto případě samozřejmě nemá přímé pravomoce, ale já bych tam viděl jednu drobnou možnost, takovou, kvůli které bych se asi jako ten prezident dostal do sporu s ústavním soudem. To je článek, tuším, že 62 ústavy, který hovoří o tom, že prezident jmenuje a odvolává vládu. Já si myslím, že pokud by to zdražení nebo ten nápad s tou mobilizací a posláním naší armády někam do boje za hranice, nikoliv jenom těch jednotek, které jsou k tomu pro ty mise určeny, tak bych se pokusil o to tu vládu odvolat. Bylo by to dobré, bylo by to potřeba. Další věc, která by mě zajímala, kdybyste byl prezidentem. Mě třeba docela zaráží záležitost, že jestliže parlament nebo sněmovna přijme nějaký zákon, stačí mu na to 101 poslanců. Je teď bezpředmětné, že má tahle pěti demolice 508, ale stačí 101 poslanců. Jestliže ten zákon nepodepíše neboli vetuje prezident, tak opět 101 poslanců přehlasuje prezidenta. To potom v tom případě mi to připadá, že prezident působí pouze jenom jako kašpárek. Kdybyste byl prezidentem, inicioval byste a snažil byste se o změnu tohoto zákona, o prezidentském vetu, tak... Už jsem o tom několikrát mluvil v médiích, jako to prezidentské veto, aby odpovídalo váze prezidentského úřadu, zejména pak váze prezidenta, který je zvolen v přímé volbě, ano, by nemělo být 101, ale 121 hlasů, to znamená ústavní většina. Já jsem to charakterizoval tak, že veto, které může přehlasovat 101 poslanců, je ze strany prezidenta vlastně zdvižený ukazováček, který říká, tady je něco špatně, měli byste se zamyslet, měli byste s tím něco udělat. 121 hlasů by znamenalo ránu pěstí do stolu, která by změnila situaci. Přesně tak. Navíc, zatímco u ústavního zákona, když Senát ten ústavní zákon nepodpoří, naposledy to bylo tak o tom, jaký je složení Senátu, víme, už jsme se o tom bavili, ale naposledy to bylo ještě za minulého složení Senátu, kdy nepodpořili návrh ústavního zákona na právo na ozbrojenou ochranu svého obydlí, tenkrát to tam podávala ODS, myslím, a ústavní soud to zablokoval a už potom nejede vlak, ale prezidenta stačí přehlasovat, je to směšné, takže vy byste se snažil, a co s tím Senátem? Myslíte si, že Senát je opravdu pojistka demokracie, anebo že na 10milionový stát je dvoukomorový parlament, řekl bych, zbytečný a nadměrný? Je to luxus. Zbytečný luxus. Jako ukazuje, Senát speciálně v letošním roce ukázal, že je nebezpečný, protože část těch senátorů se pokusila o ústavní puč sesadit prezidenta jenom proto, že byl zrovna nemocný. Ano, ano, ano. Takže jako v tomto případě se diskvalifikovali do budoucna a jediné, co se s tím dá udělat, je prostě využít, a to je vlastně návod pro ty opoziční a vlastenecké strany, budou za 2 roky senátní volby, bude se volit 27 senátorů, takže
by tam neměly být, jako byly letos jenom dvě normální statečné senátorky, ale mělo by tam být zvoleno 27 vlastenců a za další dva roky totéž, tak by tam byla většina, která by ten senát mohla zrušit. Jenomže, pane Bašto, už u loňských sněmovních voleb i u letošních senátních a komunálních voleb se ukázalo, že národ jakoby nemá zásadní důvod měnit tuto vládu, protože národ a voliči rozhodli, že se dostala k moci pětikolka, protože svou roztříštěností vyhodila přes 1 000 000 hlasů. Takže neobáváte se, pane Bašto, že i za ty dva roky v těch senátních volbách se to nebude opět opakovat, že tam budou stále titíž lidé nebo lidé z těch stran jako dneska? Tak já bych se ani tolik neobával o to, co bude za dva roky, protože důležité bude, co bude za 6 neděl nebo za 2 měsíce. To znamená, kdo bude po druhém kole prezidentských voleb zvolen prezidentem České republiky. A věřte mi, že tady nechci přeceňovat sebe, ale nechci zase nedoceňovat váhu prezidentského úřadu. Věřte mi, že pokud by tam byl člověk, který bude usilovat o zrušení senátu, tak za těch 5 let to dosáhne. Ano. Další věc, záležitost, kterou kdybyste byl jako prezident. V současné době za současného ministra vnitra Rakušana se tady rozdělí politické procesy jak v 50. letech, anebo jak za okupace. Dneska tady už sedí dva lidé jenom za názory, které vyjádřili na Facebooku. Jsou stíhaní další, já jsem si někde přečet, že je stíháno 48 lidí za pouhé názory na sociálních sítích. Nevím, kolik z nich tam vyloženě nabádalo k nějakému protistátnímu, protizákonnému jednání, ale většinou se jednalo jenom o názory lidí, kteří se vyjádřili veřejně a jsou stíháni. Jak byste se díval, nebo jak se díváte na tyto politické procesy, protože vy sám jste kdysi za mladá takovým politickým procesem prošel, to bylo za normalizace, ano. A seděl jste ve vězení. Tak jak se na to, teď byste se na to díval jako prezident a jestli pak byste s tím něco chtěl udělat? Tak já dostávám dotazy, které přicházejí všem prezidentským kandidátům, a standardní součástí těch dotazů, které posílají různá média, je také otázka, jak byste přistupoval k otázce amnestie, případně k otázkám milostí a podobně. Ano. A já vždycky odpovídám, že pokud jde o ty jako běžné, tak bych se držel té praxe, která byla až do posud, to znamená u těch jako trestných činů, které jsou nějaké buď proti zdraví životu nebo materiální škody a podobně, tak bych se držel těch pouze humanitárních důvodů. Ale pokud by šlo o verbální trestné činy, tak tam bych prostě tu milost dával naprosto bez rozmýšlení. Protože verbální trestné činy se v demokratickém státě trestat nemají.
Tak, jo, nesmí být, jako, protože to, že někdo něco řekne, není věc, která by měla mít trestně právní následky. Naopak, pokud někoho poškodí, tak je tam prostor pro občanské žaloby a žaloby na ochranu osobnosti a prostě něco podobného. To je jedna věc. A druhá věc, o které jsem taky mluvil, tak bych určitě v tomto případě i z výchovných důvodů dával milosti v případě, kdybych zjistil, že došlo k nějaké příliš okaté soudní zvůli. A takových příkladů je taky dost. Konec konců případ paní Aleny Vitáskové patřil k něm. No samozřejmě, a v současné době případ Svobodného rádia. Ano, a v současné době případ Svobodného rádia, kdy k mému údivu zjišťuju, že když někdo řekne, že zabíjeli SSáci, tak je to popírání holokaustu. Ne holokaustu, genocidia. Tam my jsme obžalovaní z popírání genocidia. Jo, genocidia. Ano, ano, my jsme přitom o tom nehořili, ale to je vedlejší. Poslední otázka před přestávkou. Pane Bašto, kdy vás uvidíme v televizi? Máte nějaký harmonogram, kde byste nám mohl říct teď do rádia, kdy bychom se na vás mohli podívat v televizi? Nejbližší termín. Já když mám tady před sebou svůj program na nejbližší týdny, tak tady vidím, že ve středu budu v Hyde Parku na ČT. Ano, na ČT. 24. A potom bych měl být v 360 stupních v TV Prima. Ale akorát nevím, jestli to bude přímý přenos nebo jenom Přetočené. A jinak samozřejmě budu v alternativních médiích. Tady mám několik pozvánek nejen jako od vás, tak třeba v TV Budeš nebo ve studiu Triko, případně ještě budou další. Já když tak bych vám to posílal. Dobře. Tak pane Bašto, my si teď dáme 4 hodinku přestávky. Vážení přátelé, jsem rád, že i na to, že to je výjimečně v sobotu, kdy nevysíláme živě, takže tady je poměrně hodně lidí, tak bych vás poprosil, vy, který jste se mě brtali průběhu času otázky, které patřily spíš kandidátu na prezidenta panu Baštovi, tak abyste využili této příležitosti a posílali SMS dotazy na telefon 731 720 756. No a samozřejmě od 8:45 po přestávce můžete volat přímo i na stejný telefon do studia a pan Bašta vám jistě rád odpoví. Pane Bašto, díky za to, že jsme si tady popovídali a ve 8:45 se budu opět těšit na slyšenou, ano? No, já taky, děkuju. Máme po přestávce a já volám pana Baštu. Slyšíme se, pane Bašto? Slyšíme se, já to jenom dám takhle, jak to bylo minule. Ano. Dobrý, tak a máme tady první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? No, slyšíme se, no. No, můžete hovořit. No, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Jana Šostrová z Veselí. Chtěla jsem se zeptat pana Baštu, jestli je Trocký stav a jestli byl někdy členem, nebo jak to funguje s Aspenem, jestli ho někdy do Aspenu zvali, nebo jestli je členem Aspenu. Děkuji za odpověď. Díky. Nejsem ani Trocký stav, ani jsem nikdy nebyl v Aspenu. Tak ono je taky velmi podivné, že by politického vězně lákali do takové organizace, že jo? Tak. No.
Já se podívám na to, na otázky tady, takže začneme další otázkami. Paní dostala odpověď a první další otázka tady. Dobrý večer přeji. Při prezidentských volbách máte můj hlas jistý. Otázka. Jeden z programových bodů SPD je odvolatelnost politiků. Myslíte, že si to po současné zkušenosti občané České republiky uvědomí? Děkuji za pořad i za odpověď, píše posluchač Vojta. No tak jako pokud budou uvažovat a přemýšlet, tak si to uvědomí, protože přijdou na to, že když jednou udělají voleb chybu, tak aby pak museli čekat na její vyřešení 4 roky, to je trochu nepohodlné. Já jsem, pane Bašto, zašel na vlastní kůži s jedním poslancem, nebudu ho jmenovat. A není to člen SPD, protože ten ještě SPD tady nebylo, který něco sliboval voličům, pak začal prosazovat úplně něco jiného v rozporu s tím, co sliboval voličům. A když jsem se ho zeptal, jak si to srovná se svým svědomím, že něco jiného sliboval a kvůli tomu ho lidé zvolili a on teď prosazuje úplně něco jiného, tak řekl, no tak mají smůlu, jednou si mě zvolili, tak mě nemusí příště volit a do ty doby jim nic jiného nezbývá. No a právě proto si myslím, že je tak velice důležitá odvolatelnost politiků. Ale zeptám se vás jinak, pane Bašto, na váš názor, to by mě zajímalo, teď jsem si na to tak vzpomněl. SPD má taky v programu trestní odpovědnost politiků. Protože v současné době politik udělá chybu, stojí to stát šílený peníze, nebo jestli to je úmysl, nevím, a nic se mu nemůže stát a nic se mu nestane. Jak byste prosazoval jako prezident naplnění tohoto bodu SPD? A jestli ho považujete za správný? No tak ten bod samozřejmě správný je. A pokud jde o to prosazování té trestné odpovědnosti, tak já bych to vztah i na některé další profese, jako třeba státní zástupce nebo i soudce, protože tak v tomhle případě také vidíme občas věci, které jako až šokují. Ale jenom tím, že bych inicioval nějaký, nebo lépe řečeno, podporoval bych návrh zákona, který by o tomto byl napsán. Tak, na další otázku. Dobrý večer vám oběma. Zajímalo by mne, jak by se pan Bašta postavil, ale já vám nejdřív telefon a pak vemu SMSku. Dobrý večer. Halo, halo, slyšíme se? Tak tady někdo vzal telefon a prosím vás, nevím, telefon tady je zapnutý, nic se neozývá, tak to vypínám. Dobrý večer vám, jenom prosím vás, jestliže zavoláte a velmu mám telefon, tak mě uslyšíte v telefonu a neposlouchejte to, co říkám v rádiu, protože v rádiu je zpoždění, říkám to už 9 let. Dobrý večer vám oběma, zajímalo by mě, jak by se pan Bašta postavil k Putinovi, jestli by jel do Ruska a jednal s ním. Já osobně bych byla pro, děkuji Silvie z Ústí a já dodávám, například, kdybyste byl prezidentem o jednání, o obnovení dodávek laciného ruského plynu, například. Tak jako já na podobné otázky odpovídám tím, že jsem bývalý diplomat a jsem zvyklý jednat s každým. A vím, že jednat je nesmírně důležité, takže bych klidně absolvoval i takovouto návštěvu. Vy jste byl, otázka ode mě ze studia, vy jste byl diplomatem v Moskvě. Setkal jste se také při své diplomatické činnosti v Moskvě s Vladimírem Putinem někde na nějakém jednáním osobně? Několikrát. Jako, že první setkání bylo hned, když jsem předával pověřovací listiny. No, tam je to němá procedura, ale poté
pan prezident Putin přišel a šel si povídat s jednotlivými velvyslanci, tak se mnou si povídal o tom, jak z těch Drážďan občas jezdil do Prahy na pivo a párek. Jo, ty sloužil. Setkal jste se taky jako diplomat se Sergejem Lavrovem, ministrem zahraničí? Ano, jako v době, kdy jsem tam byl já, tak nejdřív byl ministrem zahraničí Igor Ivanov, pak ho vystřídal Sergej Lavrov a se Sergejem Lavrovem jsem se viděl i poté, co jsem z Moskvy odešel. Tuším, že na nějakém jednání ve Vídně a docela přátelsky se ke mně hlásil. Jaké jste měl vztahy s oběma těmi státníky? Jak na vás působili? Jako s prezidentem Putinem jenom to formální, protože kromě toho, čem jsem mluvil, tak jsem se s ním pak vlastně viděl jenom 12. června, kdy tam měli Rusové svátek, který za tu dobu, za těch 5 let, co jsem tam byl, několikrát změnil jméno. Vždycky se to odehrávalo na nádvoří Kremlu pod nějakýma stanama. Já jsem v prvním byla vláda a podobně, ve druhém byli diplomati a vysocí církevní činitelé, takže nejenom takhle patriarcha byl v tom prvním stanu a ty v tom druhém s náma, s diplomaty, byl jako nejvyšší muftý a Dalaj Lama pro Ruskou federaci a nejvyšší rabín a tak dál. A takže tam vždycky proběhlo takové krátké neformální setkání i s prezidentem Putinem. Máme tady telefon, tak snad to půjde. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady je Bohdan Sesecka, zdravím. Zdravíme, Bohdane. Dobré, já zdravím. Jo. Chtěl jsem jenom, že nám dal osud poslední šanci zachránit jako a všem vlastencům a tím málo vědným, co na posledních volbách dvou zklamali, nám na poslední šanci zvolit pana Baštu jako poslední zachráněného člověka jako proti tomu vlastně úpadku celého statu a zkrachu celého statu. Takže doufám, že všichni se ten a přeju se pochlapí a panu Baštovi přeju pevné nervy, zdraví hlavně a entuziasmus, který mu nechybí a se mu daří ve všem a je perfektní a doufám, že všichni se zatáhneme za zachranu brzdu a volíme to správného kandidata. Tak dobrou noc a budu poslouchat. Jste skvělí. Děkujeme. Naschledanou. Jo, děkuju. Jenom můžu potvrdit, že dneska jsem, když jsem mluvil na té celostátní konferenci SPD, tak mě všichni slíbili, že udělají všechno, aby jsme vyhráli. Budeme dělat všechno my taky, děláme všechno možné. Vysíláš kandidátský profil na hlavních stránkách Svobodného rádia už delší dobu a mám velkou radost, že to má velkou sledovanost a velký jako přízeň. Takže jdeme na další otázku. Dobrý večer, mluvíte o jednání s Ukrajinou a Ruskem, což je dobře. Přeji štěstí ve volbách, píše paní Eva Fiedlerová. Tak to nebyla otázka, to bylo konstatování, tak jestli byste to chtěl okomentovat paní Fiedlerovou, když vám přeje všechno. Tak jako samozřejmě jakékoliv jednání, které by bylo o míru a o tom urovnání, jakékoliv jednání budou dlouhá a složitá. Já vždycky dávám jako příklad, jak se dohadoval za podobné situace mír v Koreji, tak než došlo k oficiálním jednáním, tak proběhlo 158 schůzek. Některé utajené, jiné méně utajené, ale prostě jednalo se o tom dlouho a bylo to v podobné situaci, jako je teď, protože hrozilo, že se ten lokální konflikt může rozšířit na třetí světovou válku. Sice tam nedomluvili mír, domluvili jenom příměří, ale to příměří funguje bezmála 70 let. Ano, ano, tam není uzavřená mírová smlouva, je tam příměří. Dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Bašto, jak se díváte,
A jak byste se díval, co by prezident na problematiku ničení našeho školství a zdravotnictví? Děkuji za odpověď, posluchačka Milena. No, já mám jako prezidentský program o 11 bodech a já vám z toho rovnou ocituji. Je to bod číslo 8. Budoucnost naší země vidím v kvalitním bezplatném vzdělávání mladých generací. Ve funkci prezidenta budu prosazovat směřování vzdělávacího a školského systému především na výchovu odborníků a profesí, které naše země potřebuje nejvíce. Ke zdravotnictví všichni občané naší země mají na základě veřejného pojištění právo na zajištění rovnocenné, kvalitní a bezplatné základní zdravotní péče. Ve funkci prezidenta České republiky budu toto právo striktně vyžadovat a prosazovat. Stačí odpověď? Stačí. Já se jenom zeptám doplňující otázku. Jak se díváte na eventuální možnost opět diferencovat zdravotnictví, jak to tady už proběhlo na návrh, myslím, že ministra Válka, že by se zase udělalo takové základní pro ty chudé a nadstandardní pro ty bohaté, to znamená, těm by byla věnována daleko větší péče. Jak se na to díváte? To znamená, jako kdyby ti zdraví, teda ti bohatí měli mít lepší zdraví než ti, kteří ty penězi neoplývají. Jak se díváte na tenhle ten návrh, který se zatím najednou stáhnul, ale už to tady padlo? No tak jako s tím už přišli před nějakou dobou a ústavní jsou tímto zatrh. Takže se divím, že s tím vylezli znova. No oni taky chtějí zvýšit. Dneska se platí za pohotovost asi 90 korun, jestli se nepletu, a oni to chtějí zvýšit na 200. No, jako ano, to je pro některé lidi by to pak taky mohlo znamenat, že si budou velmi rozmýšlet, jestli půjdou na tu pohotovost a v tom důsledku ty škody, které budou daleko vyšší. Prostě, jak říkám, tato vláda je protilidová a sociální. Tak další dotaz tady. Dobrý večer, mohl by pan Bašta zařídit, aby na stránkách SPD byl jeho plakát ke stažení? Ptá se vlastník ze Severní Moravy. Je to dobrý nápad. Já jsem zatím na podobné žádosti reagoval tím, že jsem to těm, že moje asistentka to těm, kdo to žádali, posílala, ale nechám to jako poprosím vedení, aby se to dalo takhle. Děkuju za ano, ano, napíšu si to. Napište, protože to je velmi důležitý a já myslím, že je potřebné. Tak. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pane Bašto. Myslím si, že tento dotaz bude velmi zajímat velký počet posluchačů. Od dob našeho vstupu do NATO se situace v NATO zásadně změnila. Z původně obraného paktu se stala útočná pěst Spojených států. Jak se v současné době díváte za prvé na NATO jako celek, a za druhé na naše členství v této organizaci. A druhá otázka je, jak se díváte na naše členství v Evropské unii. Inicioval byste nebo podporoval byste snahy o vystoupení z obou těchto institucí? Ptá se posluchač Martin ze středních Čech. Ano, já za dotaz děkuji, takže nejdříve k tomu na to. Ano, jako NATO se zpronevěřilo své smlouvě, protože závazný článek, který je pouze článek 1,
který hovoří o tom, že smluvní strany se zavazují, že všechny konflikty a další věci budou řešit mírovou cestou v duchu charty OSN. A pak mírně závazný je ten, že v případě, že dojde k napadení nebo k něčemu, tak jednoho z členských států, tak budou věci mezi sebou konzultovat. Článek 5, na který se naše média nejčastěji odvolávají, závazný není. A pokud jde o můj přístup, tak jako v tomto případě jsem tak trochu realista, protože nejspíš neexistuje způsob, jak na to opustit. Nicméně jsme Češi a vždycky, pokud o něco šlo, tak jsme se snažili o reformu příslušných institucí nebo i soustáti, ve kterých jsme v minulosti byli. Takže v tomto případě bych také jako prezident neustále trval na tom, abychom dodržovali článek 1 Severoatlantické smlouvy a věci řešili mírovou cestou. Pokud jde o Evropskou unii, tak tam se domnívám, že k nějakému jejímu opuštění nedojde z jednoho prostého důvodu. S tímhle vedením, který je tam teď, tak se musí rozpadnout sama. A myslíte si, že by něco takového mohlo hrozit? Já vím, ono se říkalo, když nastupovala do funkce šéfky Evropské komise Ursula von der Leyen, takže když se jí podařilo v podstatě naprosto rozklížit Bundeswehr ve formě ministryně obrany Německa, takže podobně se jí bude rozklížit i Evropská unie. A myslíte si... Už se jí to skoro povedlo. Když se podíváte na ten návrh, který dal francouzský prezident Macron, který hovoří o tom, že by se možná Evropská unie měla vrátit k tomu předchozímu stavu, kdy šlo o unii národních států, které se na některých záležitostech domlouvaly, tak to je takový docela zajímavý první krok. No to ale to znamená, že Emmanuel Macron volá po návratu před Lisabon a před Maastricht. Neříká to takhle explicitně, ale v zásadě to požaduje, protože vidí, že je to jediný způsob, jak tu unii alespoň v nějaké formě udržet. Protože pod vedením této komise a paní Ursula von Leyen to prostě nemůže vydržet. Já se zeptám. Válka, dodávání zbraní a do toho Green Deal, to jsou věci, které jsou naprosto nesouměřitelné. Že jo? Zkuste vyrábět ocel s dočasnými energetickými zdroji, jako jsou větrníky nebo fotovoltaika. Zeptám se ještě na další, to mě docela zajímá, mě osobně, proto mi dovolte, abych zeptal já. Víme tady, že se zrušil tender na výstavbu dalších bloků Temelína, stejně tak, jako se zrušil zatím tender na dostavbu Dukovan. Temelín, ten tender, ten odnesla Nečasova vláda, protože si všimněme, že jakmile byl Nečas tehdy v Moskvě a dostal nabídku od Rosatomu a Vladimíra Putina osobně na další a další offshore programy, tak se mu zdál, zdála ta nabídka a on to prohlásil veřejně, toho Rosatomu jako mnohem a mnohem výhodnější a lacinější pro Českou republiku než nabídku Westinghouse. Následek známe všichni, uměle se vytvořila kauza kabelky paní Naďové, která dřela jako kůň,
a následoval pád vlády, takže se tender na Temelín zrušil, stejně tak, jako se zrušil tender na Dukovany. A já se ptám, pane Vašto, na váš názor. Měli bychom jít cestou nejefektivnějšího a nejhospodárnějšího řešení tohoto problému bez ohledu na to, kdo z jakého státu nám to nabízí, a nebo byste prosazoval ideologii, taková, jaká se prosazuje teď, že laciný nedemokratický plyn z Ruska nemůžeme brát, ale budeme brát tentýž plyn z Ruska, skapelněný a převezený do Evropy a o 50% dražší v podání Ameriky. To též hrozí i s tou jadernou elektrárnou a těma dostavbama. Jaký je váš názor na jadernou energetiku v České republice? Tak jestli jsem si dobře přečet včera v novinách, tak přišly nabídky na dostavbu Dukovan, přišly od tří firem, samozřejmě v nich ty jako Rosatom a další není. A počítá se hlavně s tím, že by se zkusili ty malé, myslím, že 50 megawattové jednotky, což je záležitost, která se zatím, pokud vím, nikde moc neprojevila, ale ne, jako ideologie by z té ekonomiky, pokud možno, měla vymizet. To je první takovýhle moment. Druhý moment, který tam je, tak by se mělo odstoupit od jakýchkoliv záležitostí, které se týkají Green Dealu. Ano, tak ono s Green Dealem už to začíná vypadat špatně, protože už jsou státy, které jak dřív dávali ty velké benefity pro elektroauta, tak od toho odstupují, protože té elektriky bude málo. Já nepředpokládám. No, zároveň pořád ještě platí konec aut se spalovacími motory někdy v roce 35. Takže ono je to jako v té Unii se vším něco prije a zároveň to není. No, ono, vemte si jenom, že jsem se taky dočetl, a to je od mé další otázka, co na to říkáte, že nejzelenější a nejdílovanější stát Evropy Německo, tak vzhledem k energetické krizi začalo obnovovat uhelné elektrárny. A zároveň vypínají dál ty jaderné. Ano. To je jako je takový bonmot, který mám rád, ten říká, Němci nikdy nedělají malé chyby. Ano. Jenom ty velké. Já, to je dobrý, ano, jasný. Další dotaz. Pane Bašto, jak byste řešil otázku, ptá se posluchačka Pavlína, jak byste řešil otázku nelegální migrace? Podle zákona změnil byste zákon, nebo inicioval byste, já říkám, dodávám, inicioval byste změnu zákona, protože za Sobotkovy vlády se ilegální migrace nebo překročení hranic přestalo být trestným činem a stalo se pouhým přestupkem. Jak byste to řešil jako prezident vy? Jak byste se k tomu stavěl? Samozřejmě je to vina věc z parlamentu, jako ale... Nelegální migrace je nežádoucí a je úplně jedno, jestli je to považováno jenom za přestupek nebo za trestný čin. Tam jediné opravdu efektivní řešení je prostě ty nelegální migranty na naše území nepustit.
Protože když byste z toho udělal trestný čin, tak je musíte dát do vězení a živit. Zatímco když je prostě vyhostíte tam, odkud přišli na těch hranicích, tak s tím má starosti ten, kdo si je tam pustil. No jo, jenomže tam je problém. To bylo to pragmaticky. Pane Vašto, tam je problém. Protože například, když se přes Slovensko z Ukrajiny k nám vozejí, dovážejí ty bandy, ty nelegální migranty, tak Slovensko je nechce od nás převzít s tím, že od nich je nechce převzít ani Maďarsko, i když třeba jdou z Maďarska, anebo ani Ukrajina, i když jdou z té Ukrajiny. Takže nám to nevemou a nám tady zbývají. Máme jich tady jenom za letošní rok 25 tisíc, jsem se dočetl. No, ano. No, pak je ještě jedna cesta, na kterou už se zapomnělo, protože to bylo, tuším, v loňském roce, okopírovat ty zákony, které přijaly baltské státy, tuším, že Lotyšsko a Estonsko, když jim tam z Běloruska chodili právě nelegální migranti, kdy je nestíhali za to, že nelegálně překročili hranice, ale stíhali je za to, že svoji přítomností v podstatě narušují bezpečnost jako těchto zemí a internovali je hned na těch hranicích a internovali je takovým způsobem, že oni se radši vrátili do místa, odkud přijeli. Tak, dobrý večer, pane Vašto. Jak se podle vás rozpozná vlastenecký kandidát na rozdíl od kandidáta, který má nějaké nebo částečně vlastenecké postoje? Zdravím, píše Petr z Dětkase. No, já když jsem byl teď v debatě, kde nás bylo pět a s výjimkou pana Hilšera, tam byl pan bývalý rektor Zima, byla tam paní Rohanová, byl tam pan Hilšer, že jo, a byl tam pan Diviš, tak mě zarazilo, že i když jako pan Diviš je a paní Rohanová jsou to, co byste nazýval částečně vlasteneční kandidáti, tak mluvili úplně stejně jako ten Hilšer. Takže možná tak. Protože v okamžiku, kdy vám budou opakovat jako stejné fráze, jenom a nebudou říkat, že jsou proti téhle vládě, ale naopak budou tvrdit, že by se teda zastávali těch 10,5 milionu lidí a neřeknou vám proti komu, tak je to asi odpověď na vaši otázku. Aspoň takhle to vnímám já. A já bych dodal... Ostatně na mém Facebooku a na některých dalších věcech je tam to, co jsem říkal já, naprosto jasně. Já tam mimo jiné tvrdím, že prostě vždycky budu říkat to, o čem nikdo nechce slyšet a tvrdím tam, že proto využiju i tu prezidentskou kampaň. Nebudu čekat, jak, protože tím pádem mám přístup do médií a můžu říkat, že tahle vláda je nejhorší, jakou jsme kdy měli. Mně se stačí podívat na statistiku a na mapu. Zjistíte, že tady máme nejdražší potraviny, nejdražší energie a že ohrožují naši budoucnost třeba tím, že nás chtějí zbavit ty potravinové, aspoň částečné potravinové soběstačnosti a podobně. Likvidují český průmysl, protože plní zadání Green Dealu.
Ano, já bych deindustrializaci Evropy. Já bych k tomuto dotazu Petra z Dětka se dodal ještě jednu velkou krátkou věc. Podívejte se, co je za těmi lidmi, kteří tvrdí, že jsou vlastenci. Podívejte, co je za nimi a podívejte, co je jako v životě a podívejte, co je za panem Baštou. Teďka já nejsem věřící, ale použiju slova Bible. Podle ovoce poznáte je. A já dodávám nikoliv podle slov. Takže tak se poznají ti opravdoví vlastenci, za kterými je celoživotní vlastenecká práce od lidí, kteří to, a to nemusí být jenom prezidenční kandidáti, to patří, to platí i o těch aktivistech, kteří se náhle dali, jak já tomu říkám, k vlastenectví. Oni nejsou vlastenci, oni se dali k vlastenectví. Myslíte si, pane Bašto, že to tak taky u některých je? No, ano, ale já jako v tomto případě prostě trvám na tom, že jsem nejenom, jako, a to je jedna z věcí, která je pro mě důležitá, nejsem jenom prezidentským kandidátem SPD, jako svého prezidentského kandidáta mě odhlasovala i Trikolora, odhlasovala mě celá řada menších politických, takto jako svého kandidáta, celá řada menších politických stran a hnutí, což je jev, který tady hrozně dlouho nebyl, protože ta roztříštěnost té scény vedla k tomu, že ta pětikoalice má 108 hlasů. A tím, že jsou ty prezidentské volby a že se to, ten počet těch kandidátů a jejich osobnosti tak seřadili, tak je prostě příležitost pro to sjednotit celou vlasteneckou scénu. Já v tom hraju roli jenom proto, že jako jsem nakonec zůstal z těch všech, kteří připadali v úvahu sám. Pane Bašto, co byste jako prezident říkal na návrh pana ministra dopravy Kupky z ODS, který se nechal slyšet, že by se mělo každoročně zvyšovat cena dálniční známky, aby se do toho rozpočtu dostalo víc peněz? Tak v době, kdy nám... Aby se ty dálnice a silnice stavěly ještě pomalejší a ještě dráž. Ano. Jako my jsme to projednávali dnes na té programové konferenci SPD. Prostě SPD je proti zvyšování daní, já osobně taky. A to, co navrhuje pan ministr Kupka, je samozřejmě jenom maskované zvýšení daní. A je vůbec otázka, jak dlouho by tu cenu šroubovali nahoru. Když si k tomu připočtete cenu pohodných hmot a další záležitosti, tak prostě jejich cíl je jasný. Snížit mobilitu českých občanů. Protože oni mají za úkol deindustrializaci Evropy v duchu Green Dealu. Ano. Oni prostě chtějí zničit evropský průmysl a tahle vláda chce zničit český průmysl. A dělá, co může. Tak a máme tady další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Ono bylo asi nejlepší rozšířit platbu mýta na všechny druhy komunikací, ať už se jedná jedničky, dvojky, nejenom o dálnice, tím by byl vyřešený přísun peněz do rozpočtu na dopravu, na dopravní infrastrukturu. To je vše, díky zatím, naschle. Naschle. Tak jste slyšel názor jako, sluníčkáře. Rozšířit, zdražit, že jo, a pak neefektivně utratit. A konec konců možná, že by se za ty peníze, které bychom vybrali na dálničních známkách, tak by se pak mohla po válce rekonstruovat Ukrajina. Ano, je to tak.
Tohle je klasický případ, protože on by spoplatnil v podstatě veškerou silniční síť naší republice a zajímalo by mě, kdo by to uplatil při současné době. Všichni občané. No, jistě, jistě, ale kdo by na to měl? A kdo by na to, no právě, kdo by na to měl? Za téhle situace musíte klást otázku, kdo by na to měl, že jo. A jako by jim nestačilo, že, a to zná každý, kdo jezdí autem, že prostě ta doprava se stává pomalu luxusem, protože lidi už jako na ty pohonné hmoty nemají. A co se týče stavby, výstavby té infrastruktury, jak říká náš, tady ten, to není náš člen rodiny Svobodného rádia, to je evidentně z druhé strany, tak jak říkal tento posluchač, tak se, my máme totiž, já jsem na to nedávno koukal, na takový statistiky, pane Vašto, my máme 1 kilometr dálnice postavený snad nejpomalej ze Evropy a jsme druhý nejdražší po Moldávii. Takže to bylo to, co já jsem říkal na úplném začátku. Že ty peníze by vybrali proto, aby mohli, pokud by to stavěli tady u nás, je stavět ještě pomalejš a ano. Ještě dražší. Ano, přesně tak. Přesně tak. Tak mám tady další otázku a je to poslední otázka, která se mi tady objevila. Dobrý večer, pánové. Zajímalo by mě, pane Bašto, jak byste se stavěl, a to je zajímavé, teď jste o tom hovořil, jak byste se stavěl k našemu zavázání se obnovovat po válce Ukrajinu, navíc, když na Českou republiku připadlo Luhansko, tedy země, která se už po referendu připojila k Ruské federaci. Ptá se posluchač Petr ze Severní Moravy. Jako v tomto případě zase můžu jenom opakovat to, že pro mě je to důkaz, že tato Fialova vláda je opravdu vládou protinárodní, protilidovou a která má za úkol se starat o všechno jiné, jenom ne o blaho českých občanů. No ne, ale tady se jedná ještě o ten fenomén, že Česká republika, já nevím, jakým způsobem se to rozdělovalo, protože se to rozparcelovalo, ta Ukrajina, a my víme, že oblast Luhanská, Doněcka a Chersonu si v referendu odhlasovala členství v Ruské federaci. Tak jak by... Ano, stalo, takže by, tak, my bychom pomáhali tak, Rusům? No takhle, na druhou stranu bych, kdyby měli ten úkol splnit a teď začali obnovovat část Ruské federace zničené válkou, tak jsem zvědavý, co by jim řekli naše spojenci z NATO a z Evropské unie. No právě, to mě taky bylo. A nebo si snad, pane Vašto, myslí, že Ukrajina neuzná ta referenda a že si nějakým svým způsobem připojí Luhansk a Doněck opět ke svému území? Tak on, pan Zelenský, tvrdil, že si takhle připojí i Krym, že jo? Ano. No, to je proto, že zatím neprobíhají mírová jednání a platí to, že se rozhodne na vlastně na poli válečném, nikoli v diplomatickém, tak jako si počkáme. Já si taky obávám a teďka mám poslední otázka, co si na to říkáte. Já teď nevím, jestli to napsali Angličani nebo Američani, ale někdo z Anglosasů, že ukrajinští vojáci pálí strašně rychle, že jim Západ nestačí vyrábět a dodávat munici. Takže z toho já jsem si vydedukoval mezi řádky,
že zásoby munice a těch vojenských dodávek, protože tam každý stát dává masivně, takže jakým způsobem začíná haprovat a nestačí zásobovat tolik, kolik by ta Ukrajina potřebovala. Jak to vidíte vy? Jako o tom mluvili už taky Američané, když šlo o nějaké druhy zbraní, třeba těch protitankových střel a podobné záležitosti, a vysvětlovali, že ty ukrajinské požadavky jsou tak velké, že je americký obranný průmysl v podstatě zatím nedokáže splnit. Takže ano, je to zástupná válka právě mezi kolektivním Západem a Ruskou federací podporovanou, přestože u nás se tvrdí opak, tak víceméně podporovanou Čínou a dalšími zeměmi. A zdá se, že je to veliká zkouška právě pro logistiku nejenom tedy těch přímo válčících států Ukrajiny a Ruské federace, ale také celého NATO. Tak já bych řekl, že to mohla být závěrečná slova. Poslední otázka, pane Bašto. Já bych rád se dohodl s vámi, zavoláme si někdy, ještě abyste vystoupil s začátkem roku, to znamená zhruba tak toho 3. 4. ledna, protože 8. ledna jsou volby, tak... Ne, volby jsou až 14. 14. Tak ano. Takže bych se rád domluvil, abychom, říkám, toho 3. 4. ledna si mohli udělat pořad, takový poslední pořad před volbami, abychom tady ještě našim posluchačům a eventuálním zájemcům doplnili nějaké informace. Co říkáte? Jo, samozřejmě. Musíme si dohodnout, ale termín už teď dopředu, abyste se s tím počítal, že jo? Já se podívám na kalendář, o které dny jde v týdnu. 3. 4. No je neděle, 3. je úterý. Úterý by bylo ideální. 4. je středa. Tak 3. 4. jak by se vám to vysvětlilo? 3. už tam něco mám, takže víceméně 4. Tak si to tam napište, 4. 4. já si to píšu taky. 4. 1. od 19.00. Tak, jo. Jo, ano. Takže tady mám, jo, 4. Domluveno. I pak mám něco ve čtvrtek 5. Jo, a je to domluveno. Je to tedy středa, jo? Je to ta středa. Ano, já si to tady píšu, pane Bašto. Takže přeju vám na závěr dnešního pořadu úspěšnou kampaň, abyste oslovil co nejvíc lidí a získal co nejvíc hlasů. No a toho 4. Jinak samozřejmě moc krásné, klidné Vánoce, ale to si zavoláme soukromně. Takže teď k vám jenom přeju do té kampaně hodně sil, hodně zdraví a hodně elánu, ale ten máte, to vím. Takže ať to je úspěšné a děkuji, že jsi na nás udělal čas. Ano, taky děkuji. Naschledanou. Takže vážení přátelé, toto bylo dnešní... Nebo lépe říčeno naslyšenou. Naslyšenou, ano, naslyšenou. No, uvidíme. Tak to bylo dnešní mimořádné vysílání s prezidentským kandidátem SPD panem Jaroslavem Baštou. Mě potěšil váš zájem na tuto dobu, protože na to nejste zvyklí, abychom vysílali v sobotu z hosty. No a já se s vámi loučím a uslyšíme se zase zítra v neděli při
tradičním pořadu v 18 hodin. Další pokračování knihy Rudolfa Luskače od Kaslovce Tajgy a od 19 hodin další pokračování cyklu Nejstarší říše světa. Ode mne je to všechno, přeji vám krásnou, klidný zbytek sobotního večera a krásnou neděli. Dobrou noc.